Ahoj, dobrý den, jak jsme slibovali, tak je tady další rozhovor. Tentokrát jsme si přivedli tady do kabiny Dukly, jste to možná poznali. Přímo na svém místě sedí Vašek Jaroš. Ahoj. S kým, kdo sedí vedle tebe, když tady takhle sedíme? Tak na tvém místě sedí jako Karlec, no a tady vedle mě pomalé věcí sedí Čaky. V kolika letech poprvé jsme poslali na Brusle, kdo tě na zimách přivedl? Tak začal jsem hokej ve 3 letech. No a hokej mě přivedla máma, která mě pořád jako poslední dobou říká, že hokej je moc drahej a že jsem měl radši plavat. Taky furt říkám, že kdyby mě koupila ploutek, tak je to možná ještě dražší než hokej. Takže začínal se v Třebíči na zimáku. Máš tam nějaký trenéry, na který vzpomínáš rád nebo nerad? Rád vzpomínám na Romana Mojzdíka, který mě trénoval v dorostu. Chodil vlastně se dívat tady na zápasy Dukly, takže na toho rád vzpomínám. Ten mě vždycky říkal Vašiku Jarošíku. Tak na to nikdy nezapomenu, s ním jsem prožil pár sezon, no a potom vlastně pana Zemana, který mě přivedl semka do Jihlavy, no, ten mě trénoval, když jsem byl mladý, a na to vzpomínám teda velice v dobrým duchu. Kolik ti bylo, když přišel z Třebíče do Dukly? No tak, já jsem vypomáhal tady Jihlavě v dorostu, bylo mě asi 14 roků, tady jsem byl pár zápasů, když Třebíči se hrála extraliga, tady se hrála první liga vlastně ligy dorostů a chtěli, abych jim tady pomohl, tak doufám, že jsem jim aspoň trošičku pomohl. Potom, tak v poslední chvíli se ozval pan Zeman, tak pro mě to byla asi pravděpodobně jako jasná volba. Nějaký vzdělání, jak ses učil, to šlo? No tak dá se říct, že celou základku jsem se učil celkem dobře, protože maminka mě vedla učení. No a dal jsem se na střední průmyslovou školu technickou, dostudoval jsem 4 roky technického licea. Tak uvažoval jsem o vysoké škole, chtěl jsem jít na ekonomku do Brna, ale s tím hokejem se to nedá skloubit, takže to padlo. Co děláš, když nehraješ hokej? No jen to řekni, představ svoji firmu, když trochu reklamu a jsme rádi, že jsme se domluvili, že budeme spolupracovat. Takže. Založil jsem vlastně firmu reklamní agenturu a už to mám roka 3/4 firmu a věnuji se jak do posavek. Doufám, že se všem fanouškům bude líbit kalendář, který vlastně realizovala naše firma. Ženský se líbí vám, ale ty by se zase líbíte jí, tak jsi zadaný, nebo si nějaká může na to dobrou si zuby? Tak to určitě ne, to by přítelkyně měla radost. Já už mám roka 3/4 přítelkyní a jsem naprosto spokojený, takže v tomhle ohledu si myslím, že je to jasný. Ježka máte na prsou, nemůžu se to zase nezeptat. A ty asi pivo nepiješ, viď? Já bohužel pivo nepiju, je nealkoholický. Poslední dobou, což jsem s přítelkyní, tak si dávám večer nealkoholický oběd, ale to je asi jediný, co piju. Jinak vodmej, nápoj, jídlo. Někdy to je ten alkoholický birel, jinak mám rád nějaké limonády. No a jídlo, tak já si rád teda, když mám volný čas, chodím do KFC. To si užívám, třeba do kina, dám si popcorn na kolu a pak do KFC, jak to mě baví. To je asi jediný, co vlastně ve svým volným času dělám, když nepracuji. Teď se vrátíme k hokeji. Měl jsi nějaký vyloženě vzory nebo... Když se mi útočnáka obránců, třeba Marka Žilíckýho, prostě si to dokáže s hlavou nahoře rozehrát, nebo Ondřeje Němce, které je vlastně z Třebíče. Ještě ta Třebíče, dojíždíš denně, nebo jak to tady máš? Teďka se to vyrobilo tak, že jezdíme tady s Čagým, takže se střídáme vlastně obden, tak co se dá dělat, není to moc příjemný, ale po těch letech už si prostě na tu cestu zvyknete. Útočný výpady máš rád jako back, ale na začátku sezóny se moc asi nedařilo, nebo jak jsi vůbec spokojený, jak vás tady mladí kluky staví a... Tak já si myslím, že je to vždycky o individuální formě, komu se daří, komu se nedaří. Já jsem hrál za každý zápas tady v Dukle a ke každému zápasu se musí přistupovat naplno a na 100%. A... Svůj první gol za velkou Duku zdal v Třebíči na svým zimáku. Pamatuješ si na to? Na to myslím nikdy nezapomenu. Přítelkyně mi nechala na poku dělat takovej lísteček zlatý a mám tam napsaný, kdy se to stalo, kdy jsem ten gol dal, ale já si myslím, že na to se nedá zapomenout. Prostě první gol v Třebíči, jsem za to rád, spoustu lidí mě tam zná, takže co si prostě jako pojista v mým věku může víc přát, než dát takový gol. Jaký máš plány? Chceš zůstat Dukle nebo pomyslíš na extraligu, nebo nikam bejš? Tak rád bych si někdy zahrál extraligu, abych řekl pravdu, ale to se odvíjí, jak říkám, v mentální formě a jestli se někomu zalíbím. Tak Vašku, ať se ti daří. Děkuju. Ať to tam padá víc. A možná ještě můžeš zamávat někomu do kamery. Já chci pozdravit celou mou rodinu, moji přítelkyni a chci vzkázat všem fanouškům, aby nás podporovali a doufám, že budeme
vydává, takže se jim naše předvedená hra bude líbit. Tak jsem to všechno stihnul.